Když chceme na zahradě oddělit trávník od mulčovací zóny nebo od záhonu, máme různé možnosti. Můžeme využít obrubníky, různé dřevěné zábrany, palisády, a nebo to můžeme udělat tak, jako je to tady, že to není vidět. Jak jste toho docílil? No tak, začalo to vlastně tím, že jsem od přírody líný chlap, který pořád něco na zahradě dělá, a zjišťoval jsem, že je potřeba se dostat pod stromky, kde se špatně seká tráva. No tak mě napadlo, že bych se mohl použít nějakou oddělovací metodu. Pak mě napadlo si vytvořit z nějakého plastového materiálu, který by byl dostatečně pevný, přitom zároveň flexibilní, takový skrytý obrubník, který by nebyl vidět v zahradě a přitom byl dostatečně funkční. Dalo se tam jezdit sekačkou a co nejvíc si zjednodušit práci. Tak, tady je obrubník, je vyroben z recyklovaného polyetylenu, což nám tento materiál dává možnosti proti PVC, že nepraská, neláme se, můžeme si ho natvarovat do jakéhokoliv tvaru. Díky tomu nám to dává svobodu si udělat na zahradě jakýkoliv obrazec, útvar, který potřebujeme. Je fyziologicky netečný, zdravotně nezávadný, dá se znova recyklovat, dá se vytáhnout znova ze země, znova ho použít. Takže si myslím, že tento obrubník bude pro každýho vhodný. Obrubník můžeme jednoduše spojovat tím způsobem, že ve chvíli, kdy ho dotočíme někde, tak se nám takhle ty věhrany spojí, tady si to krásně uřízneme jakoukoliv pilkou nebo zahradními nůžkami, přibijeme si hřebíkem do strany země a tím pádem máme perfektně vytvořený spoj, který nám potom udělá jakýkoliv tvar, který budeme požadovat. Pak už si dáme jenom geotextily a můžeme zasypat čímkoliv, mulčovací kůrou nebo třeba kamínkama. Výhoda je v tom, že jakýmkoliv způsobem perfektně můžeme jezdit sekačkou, protože ten prostor je perfektně rovný, je to ve stejných rovinách a absolutně nám to nevadí při sekání. V tomhle případě bylo nutné sejmout trochu zeminy. Co když ale už ty zóny máme jasně dané a jenom bychom je potřebovali oddělit? Je to možné? To je taky možné. To se dělá způsobem tím, že vezmeme rýž, zademe do země a jednoduchým způsobem si uděláme rýhu, jak potřebujeme, usadíme obrubník, vezmeme nejlépe gumové kladivo nebo jako palici a tím to zatlučeme. Když vezmeme pilku na železo a nařízneme si ho do nějaké, ne přeřízneme, ale nařízneme, tak nám vznikne to, že se pak dá úplně zlomit a můžeme si udělat pravý úhel. Životnost, protože je to recyklovaný polyetylen, tak je při uložení v zemi minimálně 30 let. Je potřebná nějaká údržba? Při tomto použitém materiálu není potřeba žádná údržba, nerozpadne se, nespuchří, neláme se, prostě bezúdržbový. Myslím si, že nás i přežije.